Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Moje postava je drogově závislá. Žena. No jasně. Mě spousta lidí ani nepoznalo. Ty vole, tak ať se dám na metadon, jestli kecám. Jednou jsme točili na náměstí a já jsem tam čekala na lavičce a šla paní s klapečkem. Pak mě teda uviděla, takže hned si odsedli, no. Šlehat si to před školkou, to už je fakt moc syndrom. Já už jsem pak začala se v tom dost vyžívat. Tereza je vysokoškolačka, která žije na malom městě v baráku se svojí mámou. Letíme s Fílou na Kapverdy. Ani jedna nejsou úplně jednoduchý povahy, takže si moc nedokážou vycházet vstříc. Ty lidi jenom říkali, co si o tobě doopravdy myslej. Dobře se mi to hrálo. Bylo to taky hodně o tom partneření s Klárou Melíškovou, se kterou se mi hrálo skvěle. Moje postava se jmenuje Iveta Kudrnová, jsem manželka prodejce ujetých automobilů. Víš, že je v komisi, která se nebojí říct svůj názor na hlas. Sotva odjedeš, tak mi se přijdou nějaký čorkaři z Polska! Která miluje nade všechno to špatné, co se děje kolem ní. Nejsem naivní pipka. Musí se řvát neustále. Já nejsem kretén, do prdele! My character of this movie is Anna Fracassati. I was ready to give her anything. I started to take classes and lessons with a piano coach for 6 hours a day. And actually, you don't really see that in the movie, but it was a great preparation. A hraju ve filmu postavu Terezy, která žije se svojí maminkou na venkově, protože Tereza má Aspergerův syndrom a žije se jim tam líp. Ale toto se nepočítá jako jízda. Kůň, který hraje Buka, měl se mnou neuvěřitelnou trpělivost a fakt ten čas, který jsme spolu tam strávili, byl překrásný. Ty jsi šikovný. Český lev 4. března na ČT1.